directions. Replacement bus service is provided. We are Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Sokolovská, přestup na trasu B. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Primátora Vacka.
Chorvatska. Přijede na první kolej historická souprava metra 8171, kterou se můžete dále svést do stanice nádraží Olešovice, dříve Fučíkova. Přejeme vám příjemnou jízdu a hezké prožití dnešního dne. Přejeme vám příjemnou jízdu a hezké prožití.